Čau, vítám vás u mýho druhého tutoriálu na Source SDK, Valve Hammer Editor. V minulém díle jsem vám ukazoval, jak vytvořit takovou krabici nebo místnost s podnebím a se světlem. Zapomněl jsem vám ukázat jenom, jak to vypadá ve hře, to vám ukážu dneska dodatečně. A dneska vám ukážu, jak fungují dveře, které se otevírají na dotek. Dveře, které se otevírají na tlačítko, stisknutím tlačítka a outputy. To jsou interakce, které spustí funkci, která je jakoby daná na tu entitu. Což znamená, že musím nastavit na zmáčknutí tlačítka se otevřou tady ty dveře. No a musí to poslechnout. Takže dáme se do toho. Já už jsem si to trošku předpřipravil. Dělal jsem si tady takovýhle rám, do toho jsem si posadil dveře, takový dvoukřídlový, nebo dvoudílný. Tak. Takže první věc, nemusíte si dělat ten rám, ale je to efektivnější nebo hezčí. Takže, druhá věc, posadit si do toho dveře. Poradím vám ty dveře, rozdělte si, nebo udělejte si jednu půlku, udělejte si ji o kostičku nebo širší, než je prostor tady odsaď sem, od těch futer do toho prostředku, protože když ty dveře takhle zajedou, tak tam zůstane takovejhle jakoby sráč, takovýhle překrývání a není to vůbec hezký. A když to uděláte právě o tu kostičku delší, tak ono se to posune o celou tu dílku, vidíte, takže tady mi to končí a já to posunu sem. Takže ono se to posune takhle a schová se to dovnitř. Někdo dělá dvojitý stěny a do toho zasadí ty dveře, že jsou vidět ty dveře, ale nepřekrývá se to, protože jsou jakoby zapasovaný v tom, takže jsou tam 3 vrstvy. Ale to už je detail a kdo jak si chce s tím vyhrát. Dobrý, takže takhle. To sami uděláme na druhé straně. Druhá věc, kliknete na to, dáte Ctrl+T, jelikož já už to mám připravený, tak vám se tahle tabulka nezobrazí a objeví se vám rovnou tohle. Tak, sem napíšeme function door, tady vám vyjede takhle takovýto rychlý vyhledávání, tak na to kliknete. Pojmenujete si je dveře 1. Teďka sjedeme dolů. Najdeme si Move Direction Pitch, dáme tam 180 stupňů, protože koukám na tu topovou tabulku, jak jsem vám ukazoval v prvním dílu, směřuje doleva, tady by to mělo jít taky doleva, doufám, možná to bude špatně, uvidíme až při tom testu, se dostaneme do hry. A ještě tady Flux, to jsou takový dodateční funkce ty entity. Takže si zaškrtneme use opens, že se otevírají na Ečko jako používací klávesou a na dotyk. Můžou se používat ještě... Ne, dobrý. Tak, na té druhé straně dáte to samý, dáte funcDoor. Napíšte funcDoor, dáte použít, ať se vám to aplikuje. Napíšete si dveře 2 třeba, to je jedno. Dole dáte move direction, pitch arrow. A tady by to mělo být v pohodě. Tady by to mělo jet správným směrem. Takže, to je jedna věc. Jo, ty dveře si udělejte trošku menší, než jsou ty futra. Asi jsem vám to už neříkal, nevím. Protože když to se takhle zasunu, vidíte, jak se to
se to asi nepřekrývá tolik. Jo, je to taky překrývaný, je to ošklivý prostě. Nic hezkýho. Takhle by vám to dělalo i ve hře a fakt není efektivní. Takže já to zase snížím. Tohle, jak se mi to tam, ta kulička, jak se mi tam hnula, tohle, tak to je vlastně takový epicentrum. Epicentrum v toho. Prdele. Té entity. Takže teď jsme nastavili dveře na Ečko, že jo, používání Ečkem a na dotyk. A teď se vrhneme sem, takže jsem si vymodeloval takovýhle panel s takovýmhle tlačítkem. Tady jsou dveře, jsou skopírovaný tady odsaď, akorát jsou jinak pojmenovaný. Myslím teda. Nejsou pojmenovaný vůbec, tak to je jedno. To tlačítko, takže si vymodelujete takovýhle panel, co zvládnete. Kliknu si na tlačítko, dám Ctrl+T. Ano. Takže func button. Tady se napíšu právě func button. Dobrý. Dám použít. Name je button dveře. Třeba, to je úplně jedno. To je jenom moje iniciativa. Můžeme si tady nastavit zvuk při zmáčknutí tlačítka. A tady jsem dal, že to tlačítko se zasune dolů. Takže další věc, ovládání, takový ty příkazy. Takže outputy. To jsou vlastně takový jakoby interakce, který dají příkaz té entitě, co má dělat. Takže dáme přidat. My output named. Jsem to zapomněl. Button. Potřebuji tady něco. My output. Jsem nějak tady nějak blbne. Button dveře, dobrý. Output. On damage, on press it, to znamená jako na zmáčknutí. Button dveře, takže že na zmáčknutí to tlačítko udělá. Ne, blbost. Na zmáčknutí. Já jsem udělal jednu chybu. Já jsem si zapomněl pojmenovat ty dveře. Takže to bude left. A vidíte, jak blbnu. Fangor. Zapomněl jsem si přenastavit. Dobrý, tohle je v pohodě. Takže left. Takže teď se můžeme k tomu dostat. Takže dveře máme pojmenovaný, aby jsme se mohli na ně chytit tou funkcí. Takže outputy. Takže na zmáčknutí. Teďka left. A to je jméno těch levých dveří. A najdeme si open. Tak. Můžeme si tady nastavit třeba, že když zmáčkneme, tak si nastavíme třeba půl vteřiny, než se ty dveře otevřou, což je taky dobrá věc v některých případech. A přidáme si ještě jeden output, protože jsme dali příkaz jenom na levý křídlo, takže on press it.
but right open. Tak. Ještě než začneme, tak když děláte takhle nějakou mapu, tak ty textury nevidíte a nemáte ani možnost, pokud to neumožníte nějak se za tu mapu dostat. A je zbytečný, že ty textury se vykreslujou, takže když to takhle označíte, nebo takhle si to označte, a tady v těch texturách napíšete no draft, jako no, že se to nevykresluje. Takže, tak, takhle celý obletím. Docela to snižuje FPS, protože některé mapy nejsou dobře zmapovaný nebo vytvořený, jsou přemrštěný. Je tam hrozně moc prvků potom, aby se snižovala náročnost. Můžete mít výkonný počítač jak chcete, ale prostě ta hra to potom neumožní, aby to bylo nějak plynulý. A tohle je jednou hlavních jakoby příčin, že lidi nedávají tuhle tu texturu mimo. Takže kdybych se takhle kouknul potom ve hře za tu místnost, tak uvidím dovnitř, že se nebude ta textura vykreslovat. Tak, to bychom měli. Koukneme se do té hry. Takže zmáčneme F9. A tady máme default, taky to základní nastavení. A light exe. Když máte tady to vyplý, tak budete mít mapu ve Fulbrightu. Bude všude stejné světlo a je to hnusný, je to takový umělý. Když to máte zaplý, tak tam budete mít svoji to slunce, který jste si nastavili a tak dále, tak dále. Tak, jdeme se na to kouknout, jak to vypadá. Tady nalevo byla konzole a občas se stane, že tam máte nějakou chybu, že se to nedá vyrenderovat, takže to prostě se zasekne a nebude to možné. Takže zkusíme tu blbost. Tak, vidíte, dveře fungují. Na dotek. Ale nemůžete se dotknout zároveň obou křídel. Tak, Ečkem taky funguje, vidíte. A tady. Ečko funguje. Tak, vidíte, funguje to pohodně. Tak, teď se koukneme ven a vidíte, jak jsem vám říkal, že se ta textura prostě nevykresluje. Ze všech stran takhle. Vidíte dovnitř, je to takový volhek, jako vy, když to řeknu blbě. No a světlo taky máme, to co jsme nastavovali, vypadá to je celkem k světu. No, takže tím pádem se s váma loučím a vidíme se příště. Ještě nevím teda, co pro vás vymyslím, asi nějaký výtahy, žebříky a různý takovýhle věci. Do nějakých složitých programování nebo nějaký nastavování nějakých systémů bych ještě vynechal. Takže mějte se a čau.